Víš, kolik odpadu se ročně vyprodukuje v České republice? V roce 2021 to bylo skoro 6 milionů tun vyprodukovaného odpadu. Vychází to na nějakých 562 kg vyprodukovaného odpadu na hlavu ročně. Což dělá třeba půlku váhy osobního automobilu nebo jednoho dospělého koně. To je neskutečné číslo. Odpadům se ale nedá úplně vyhnout, i když existují lidé, kteří se pokouší o osvětu. Zdravíme Grétu. Co se ale děje s odpadem poté, co ho vyhodíme do popelnice? V České republice bohužel končí skoro polovina komunálního odpadu nevyužito na skládce. Mimo to, že skládkování nemůže probíhat do nekonečna, čistě proto, že nám postupně dochází místo, se do krajiny uvolňují toxické výluhy, které jsou nebezpečné pro všechny organismy, které s nimi přijdou do kontaktu. Velká část toho, co končí na skládkách, ale obsahuje velké množství rozložitelných částí. Takže se skládkováním zároveň připravujeme o značný energetický potenciál. Situace se ale zlepšuje. A to hlavně díky těm, co se snaží třídit. Druhá polovina toho šíleného čísla svoje využití najde. V roce 2021 šlo 38% odpadu na další materiálové využití, a.k.a. bylo recyklováno. A 12% odpadu bylo využito pro energii spálení v některých z našich 4 českých spaloven. Teď tady něco smrdí. V Praze, v Brně, v Liberci nebo v Plzni. Při spalování odpadu na energii vzniká spoustu oxidu uhličitého, což je samozřejmě problém. Na druhou stranu, dnes už dokáží moderní technologie zcela minimalizovat znečištění spalin, které nám tím pádem netráví vzduch. Z odpadu se vymlátí tepelná energie. Hoří ovno? Peťo! Ale hlavně spalovny aspoň částečně zmenšují objem skládkovaného odpadu. Odpady jsou a budou čím dál důležitějším tématem pro budoucnost. Protože odpadu vzniká stále víc, ale místa pro něj ubývá. Proto pamatuj pravidlo 3R. Reduce, reuse and recycle. A pro více informací a zajímavostí ze světa chemie a přírodních věd sleduj náš profil.